V 16.05, když projel nákladní vlak na Prahu, uchopil hradlař Karel Berka nůž, opustil pracoviště a vydal se po trati. Byl klidný, slunečný den. Traťový svršek se zelenal bohatými trsy odkvetlých pampelišek. V Poříčí šel nádražák na mlíčí s nožem v ruce mezi Pražce. Než příští vlak profičí, bude píce králičí, dávno v tašce. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Jak Berka podřezával jednotlivé trsy, všiml si, že není na trati sám. Poblíže vjezdového návěstidla v poloze stůj spatřil Marii Reskovou, která pevně rozkročena v kolejišti plnila mlíčím svůj proutěný koš. Nádražák zakřičí, kam to chodíš na mlíčí, kam to chodíš na lupení. Starej se o sebe, řekla madla pro sebe, ale Berka hluchý není. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Hradlař Berka nejprve Reskové po dobrém vysvětlil, že na mlíčí, které je u dráhy, má nárok on, jelikož je také u dráhy. Ale žena se dál oháněla svou zrezivělou kudličkou. Když mu doslova pod rukama podřízla nejlepší trs, hradlař pocítil nával krve do hlavy a na pešuňku se zablískl jeho ostrý nůž. U božáku zarudlí, když chceš, tak pojď na kudli, ajzn boňácká ty zmíje. Dráze patřej mašiny, všecky Pražce a Šíny, ale mlíčí obecní je. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Tou dobou jel zmíněnou tratí ve své služební drezíně inspektor jihozápadní dráhy Kulihrach. Tento čerstvý vdovec býval často mrzut, ale dnes měl dobrou náladu a za jízdy se kochal pohledem na členitou českou krajinu. Ještě že si vybral inspekční cestu právě dnes. Na nože, nedošlo jen proto, že zčista jasna věl mezi ně. Inspektor státních drah, doktor Václav Kulihrach, na drezíně. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Kdo z nás Čechů není chovatel? Ani inspektor nebyl výjimkou, proto měl pro oba zápasící pochopení. Aby zabránil dalším sporům, všechno mlíčí zabavil, neboť měl doma slušný malochov českých strakáčů a své inspekční cesty rád spojoval s cestou za krmením. Povídá, ty Karle, ty máš služku na hradle, ať už si tam, ať už si tam. Vás madlo, s očima jak zrcadlo, doufám víckrát nenachytám. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Rozhostil se vlahý podvečer. Kolejnice vyhřáté celodenním slunečním žárem se leskly a vzduch nad nimi se tetelil. Telegrafní sloupy podél trati hučely svou monotónní píseň dálek, doprovázenou stakatem cvrčků a zvonkohrou chráněného železničního přejezdu. Dobře to dopadlo, Berka spěchá na hradlo, aby pohnul semaforem. Když návěst přepíná, jede kolem drezína a v ní madla s inspektorem. Jo, na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Jo, na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci.